Ten most před tím bosem je tam, byla tam horda kostíků, se dá zhodit. Jo, ten most můžu odseknout a tam použít jako... Ale já tam nepůjdu, já to nevím, že to existuje. Půjdu prostě normálně tady takhle. Bring a doll to be granted a passage. Ah! Ty čuráku! Jo. Zase brácho, uklidíme se. Co? Hiluj! Dobrý. Bursni to. Nebursnu to. A kurva. Hele, nechci být zlej, ale ten ring se mi nějak kurva nelíbí. Proč chcete, abych šel na ten most? Vy mě prostě bejtíte. 100%. Ale mě si tyhle katakomby fakt nelíbí. Jo, bude to. Ono to pak bude lehčí, no jo, nějaký vole zasraný červený démon, jo, vid hajzlíci, no vole, tady je truhla, hele, vy debílci vole, já už vím, co je mimik, vy hajzlíci, jo, děbejt no na truhlu, to jo, zas tak blbej nejsem, jo, dobrý, ale Fris je přelevlené kunde, vole. Teď mi ještě řekni, že ten diamond bude znova spavnutý, ne? To bude mučas. To musíš vždycky udělat takhle. Svarta, jedí něco? Kolik jsem měl souls? Guys? Jo. Freezy, máš tam novou lokaci, vole. Ta lokace. Tam musíš jít teď hned, vole, jinak to bude moc easy. Ach, vedle. Zkus ještě jednou. Vedle. Ty vole, nějak ti to nejde. Vedle. Co, frajere? Vedle. Dívej, jak se nasral, už křičí. Debílku, vedle. Vedle! A tak vy jste, tak já vás poslechnu. Já si tady toho zabijem nějakýho hnusnýho červa. Když mi to ubralo tolik HP. Ty piču! Jo, nech to zaplý, vole! Jo. Raz. Dva. Tři a běžíme. Akorát teď nevím, kam mám běžet. Tam to vypadá nadějně, tam je nějaký portál. Loupni si za červa, jo? Nice, to je dobrý buk. My undead bone shark. Aha. Zabijem toho bossa nebo co? Haló? Jo, ty vypadáš jako bosák. Ale já se nemůžu hejbat. Za koule. Old Demon King. Aha, a ten tomu ohni dá nějak vyhnout? Aha. Topky twitchy, klasicky.
sice u něj, ale pak na mě fluše oheň. Za koule. Vždyť jsem byl na zemi a mě to zabije! Já jsem se nemohl zvednout, nemohl jsem rolnout a ze 100 HPček mě zabije prostě fire. Zasranej děda, vole. Už jsem ho měl. To byl boj důchodců. Hele. Ticho. Tak já si dám nějaký... Oži, já na to vidím. On... Temporary boost fire damage absorption. Čau, to jste nečekali, čau, že budu vědět, že si můžu dát fire damage absorption. Aha, ale já skočím do toho, do té sračky. Dobrý, jo, napal mi to přímo do prdele. Pohoda, vole, já to tak mám rád. A nemám si dát prsten na... Dobrý, zase pohodička. Jo, Frix je overleveled, vole, jo, overleveled, jo, jo, jo. Vypadá nadějně. Ne. Co? Já do něj nemůžu útočit? Halo? Já se nemůžu vejbat? Co to je za pičovinu? Pust mě, jsem staklý! Já jsem byl prostě staklý v jeho kýlu. A nemohl jsem se hejbat. Dá, nejlehčí boss. Haha, jo, jo. To byla jednoduchá věc. Jo, jo. First try, zero deaths. Žalude nazdar. Chat, pošlete ho na denserku, na dance. Já už jsem šel na denserku jednou. Na nějakým, na 10. levelu mě tam nabejtili, abych šel na denserku. Takže už vím, o co go. Vy, hajzlové, bejterský, či bejterský. No, louhujte si ten čaj, vy smrdí, no. Někdo třetí. To jsem se ani nevšim, jak tady má vyšplnou prdno. Cápek. Ten je ready. Už mu někdo řekl, že to nemá čistit. No, teď jsi to řekl ty, no. Jenom čajíčky, boys. Hoši, já mám 30 000 soulů. Já bych chtěl jako zase zpátky asi. Chtěl bych zpátky a levlit, ať zase nestratím další souly.